Představíme si další téma a tím bude informační podpora kontrolingu. A základem moderního řízení jsou informace. Informace je potřebná pro řídícího pracovníka pouze tehdy, je-li k dispozici v pravý okamžik na pravém místě a je adekvátní rozhodovací úloze, která se řeší. Což je právě ten problém, neboť ve spoustě případů právě manažeři vyžadují informace, které nejsou adekvátní té rozhodovací úloze, to znamená vyžadují informace, které nepotřebují. Informace považujeme za nejcennější zdroj podniku. Bohužel informace, kterou máme, není ta, kterou chceme. Informace, kterou chceme, velmi často není ta, kterou zrovna potřebujeme. No a do třetice, informace, kterou potřebujeme, není ta, kterou máme. Poptávané informace pokryjí jejich skutečnou potřebu pouze zhruba z 6 až 11%, což nám potvrdili rozsáhlé výzkumy. Pořizují se informace, které jsou irelevantní pro řízení a rozhodování. No a nezbytná je tedy kvalitní informační podpora a kvalitní reporting. A naznačuje nám toto následující obrázek, kde vidíme vztah mezi kontrolerem a manažerem, kdy manažer vlastně poptává informace, které zároveň potřebuje. Vidíme tady dvě podmnožiny, které ten manažer nějakým způsobem potřebuje těch informací. Na druhé straně je potom kontroler, který nabízí velké množství informací. Je potřeba, aby se manažer s kontrolerem vlastně potkali, aby došlo k tomu průniku. A vidíme, že to je pouze malý výsek těch informací, které jsou skutečně potřebné, které ten manažer potřebuje a které ten kontroler mu dokáže efektivně nabídnout. Proto vlastně dochází k tomu, že kontroler musí přeměnit nějaký dosavadní hřbitov čísel na atraktivní supermarket čísel. To znamená, není důležité nabízet velkou plejádu informací, ale je potřeba vlastně nabídnout jenom takové informace, z kterých si manažer může efektivně ty informace vybírat a vybírat si ty, které jsou potřebné pro řízení. A když se podíváme na kontrolingový informační systém, potom základní otázky, které je nutné si při těchto úvahách o spojitosti kontrolingu a informačního systému položit, jsou následující tři. Za prvé, k čemu vlastně potřebuje kontroler nějaký informační systém? No je to k tomu, aby mohl vytvářet pohledy. To znamená pohledy na firmu z různých úhlů, například na zisk podniku, kdy jinak se na ten zisk může dívat manažer, jinak se na ten zisk může dívat vlastník. A kontroler je právě ten, který má tyto dva pohledy dát do vzájemného souladu. Čemu tyto pohledy potřebujeme? No potřebujeme proto, aby jsme mohli analyzovat. Což je základ vlastně řízení, neboť informace, které máme, musíme vždycky analyzovat, aby jsme z nich dokázali udělat nějaký následující adekvátní závěr. No a proč vlastně teda potřebujeme analyzovat? No proto, abychom mohli regulovat, to znamená řídit. A odkud ty zdroje informací vezmeme? A informace především v podniku, to znamená ty informace, můžeme hledat ve finančním účetnictví, nákladovém a manažerském účetnictví, v informacích strategického řízení s orientací na cíl, ve vnitropodnikových normách a směrnicích, no a v neposlední řadě taky ve vnitropodnikové evidenci. A nějaký tok informací v informačním systému můžeme rozdělit na dvě části. Na tok skutečných informací a na tok plánových informací. Ten tok skutečných informací naznačuje tento obrázek, kde vidíme, že informace tečou v té pomyslné pyramidě od spoda nahoru, to znamená od nějaké operativně technické evidence přes účetní evidenci až ke kontrolingu, který tyto informace zpracovává a následně poskytuje manažerům zpracované informace pro řízení. A oproti tomu máme tok plánových informací, kde opět jsme v pomyslné informační pyramidě a vidíme, že ten tok informací je obrácený, to znamená zhora dolů, směrem od kontrolingu, od toho vrcholového řízení do jednotlivých nižších útvarů řízení podniku. To znamená, potom se přenáší tyto informace do nějaké účetní evidence, do operativní technické evidence a dochází ve finále k nějakému srovnání jak plánových, tak skutečných informací. Kontrolingový informační systém poskytuje nebo má za úkol poskytování správných a na problémy orientovaných a koncentrovaných informací. To znamená, potřebujeme také poskytnout informace o objektech. Za objekt považujeme například produkt, zákazníka, ale můžou to být třeba trhy a další. No a také o útvarech. Za útvar si představíme středisko, pracoviště v podniku a zase něco takového podobného.
musí mít strukturovanou podobu, musí být propojený na všechny úrovně řízení, to znamená, ten kontrolingový informační systém musí probíhat veškerou celou organizační strukturou od toho nejmenšího útvaru v podniku až po to vrcholové vedení. Je důležitá správná integrace účetnictví a kontrolingového informačního systému. Tady je jasné, že jedno bez druhého moc fungovat nemůže. No a je potřeba přesně rozlišovat jednotlivé nákladové a výnosové veličiny. No a především je potřebné oddělit ty druhy výnosu a nákladů a jejich původců a nositelů odpovědnosti. To znamená, že musíme být schopni určit jednoznačně, kdo ten náklad vyvolal a kdo nese odpovědnost za jeho vznik. Dalším úkolem je vymezení cílů a přiřazování výsledků jednotlivým útvarům, aby jsme tyto útvary mohli vyhodnotit a například je také správně motivovat. A co je důležité, tak také správná prezentace přínosu výsledků jednotlivých útvarů podniku a samozřejmě aktuálnost vlastně veškerých informací, které z kontrolingového informačního systému získáváme. To znamená, že musíme tyto informace mít včas, nejlépe i hned online a to kolikrát i pouze třeba s 90% správností. Nemusíme mít 100% správné informace, důležité je mít včas k dispozici, aby jsme se jimi mohli řídit. A nyní si představme nějaké požadavky kladené na kontrolingový informační systém v rámci reportingu, to znamená v rámci nějakého výkaznictví. A je potřeba, aby ten kontrolingový informační systém byl orientovaný na příjemce, aby byl koncentrovaný na podstatné. Je nezbytné se vyvarovat už zmiňovanému hřbitovu čísel, není nezbytné vytvářet velké sestavy, poskytovat celou řadu informací, které pak nikdo nevyužije, ale opravdu v rámci toho kontrolingového informačního systému poskytovat pouze informace, které jsou potřebné pro to řízení. Je potřeba, aby ten kontrolingový informační systém byl pokud možno od začátku správně nastaven, aby nedocházelo k neustálým změnám v tom systému, protože potom by ty výsledky, které z toho kontrolingového informačního systému dostaneme, nebyly srovnatelné. Je potřeba ukazovat přínos výsledku jednotlivým útvarům podniku a toto správně představovat, tak aby jednotliví pracovníci na těch nejnižších pozicích viděli, jaké jsou jejich výsledky a jaké výsledky jim také ten kontroling může přinést. Je potřeba ukazovat příčiny úspěchu a neúspěchu a na základě toho také třeba motivovat jednotlivé pracovníky. O aktuálnosti už jsem se zmiňoval. Informační systém a kontroling, když si vezmeme tuto spojitost, tak informační systém pracuje v rámci organizační struktury a je pro nás vlastně významnou podporou. No a je potřeba, aby opravdu, jak už bylo zmiňováno, byl ten informační systém nastaven od toho nejmenšího útvaru nebo pracovníka až po vrcholové vedení, tak aby zaujímal celý ten podnik a byly v něm obsažené veškeré informace, které potřebujeme. Kontroling je vlastně informační nástavba, důležitá pro řízení a ten informační systém je pro nás nějaký support, nějaká podpora k tomu, aby jsme získali ty správné informace, které potřebujeme pro řízení. Na druhou stranu, pokud je informační systém špatně nastaven, potom ani data, které z toho kontrolingu získáme, nemusí být přesná, velmi často mohou být zkreslená nebo dokonce zcela špatná. No a potom samozřejmě na základě těchto dat dochází k chybným rozhodovacím procesům a k chybným rozhodnutím jako takovým. Základní podmínkou pro zavedení systému kontrolingu je potom tedy zjistit, zajistit nebo vytvořit správné fungování základního systému sběru, třídění, analyzování, předávání a uchovávání informací. To znamená, kontrolingový informační systém má opravdu za úkol to, aby spravoval jenom ty informace, které tam jsou nezbytně nutné, nebo ty data, aby jsme je správně analyzovali a správně předávali příjemci k tomu, aby mohl adekvátně rozhodovat o té úloze, kterou řeší. Když si vezmeme propojení kontrolingového informačního systému s kontrolingem jako takovým, tak nám to představuje následující obrázek. Začneme od spoda, když se na to podíváme, úplně na té základně stojí nějaký provozní informační systém, nějaký účetní systém, nějaké základní databáze, které nám schraňují data a z kterých vlastně potom ty informace můžeme po zpracování čerpat. Vidíme, že to prochází nějakými kontrolingovými algoritmy, které by měly být pokud možno automatizovány.
No a získáváme potom vlastně nějaké sestavy plánů, s kterými můžeme dále pracovat a vytvářet z nich pohledy po vlastně tom, co je budeme analyzovat. No a z toho nám vyplývá potom nějaký systém reportingu, to znamená nějakého výkaznictví, které poskytujeme právě manažerům, vlastníkům a dalším uživatelům toho kontrolingového informačního systému. A pokud si vezmeme nějaké moderní řešení pro podporu efektivní činnosti kontrolingu, to dneska velmi často spočívá ve využití takzvané business intelligence, což je technologie, která nám umožňuje, aby byly v kontrolingovém systému prezentovány informace platné v daném okamžiku pro celou firmu. Důležitá je schopnost kontrolingového systému algoritmizovat tvorbu plánu, což jsme viděli na předcházejícím obrázku. To znamená, pokud možno, aby do toho vstupoval ten lidský faktor, co možná nejméně, aby nedocházelo k chybám. To znamená, hledáme tam ty automatizované postupy a procesy. Pro nějaký efektivní reporting potom využíváme takzvaných dashboardů. Ty nám poskytují nějakou agregovanou grafickou a hodnotovou prezentaci o aktuálním stavu toho plánu. Je to vlastně nějaký takový přehled nejdůležitějších klíčových faktorů, které ten manažer, vlastník nebo ten uživatel považuje za nejdůležitější. Představme si to na následujícím obrázku. Když se na to podíváme, vidíme tady celou řadu budíků nebo tachometrů, které nám nějakým způsobem zobrazují, kde se zrovna nacházíme. Trafička nám říká, jestli jsme v nějakém pozitivním nebo negativním poli, případně v nějakém neutrálním. Máme to doplněno o nějaké grafy, o základní tabulky. Vidíme tam třeba základní ukazatel, jako je krycí příspěvek a další. A tady s tímto dashboardem nebo s těmato reportama vlastně může manažer pracovat online a okamžitě získávat informace, které potřebuje pro své řízení. Tady máme druhou ukázku, vidíme, tady je to i v barvě, čili vidíme tam rozdělení na červené pole, to je to špatné, zelené pole, to je to dobré, žluté pole, to je nějaká neutrální hodnota, ve které se pohybujeme. Celkově to můžeme zobrazit na tomto obrázku, kde vidíme to propojení právě nějakých základních informačních systémů přes jednotlivé roviny business intelligence až přes to, co nazýváme corporate performance management, čili nějaké řízení podnikové výkonnosti, kde na té základně vidíme, že jsou některé základní systémy, nějaké uchování dat, data warehousey a podobně. Jdeme přes jednotlivé úrovně toho business intelligence, to znamená různé zpracování dat, analyzování nějaké OLAP kostky a podobné systémy a nástroje. No a jdeme až po to řízení té výkonnosti, potom až k tomu reportingu, který nám dává celkový obraz o té firmě. Tak, ukončíme toto téma posledním motem, které říká, že co neměřím, to neřídím a co chci řídit, to musím měřit. To znamená, potřebuju takové informace, které jsou pro mě měřitelné, abych si potom s nima mohl poradit a abych na jejich základě mohl udělat adekvátní rozhodnutí.